Ahoj, já jsem Počmaraná čtenářka a vítám vás u dalšího knižního povídání, tentokrát za... teď je duben, takže za březen a duben. A jestli vidíte nějaký divný fleky na obrazovce, tak se omlouvám. Já jako tady teď mám momentálně přímý sluníčko z téhle strany a tudíž i můj jako viewfinder je celý, prostě jsou tam kousky prachu a tak. A já si nejsem jistá, co z toho je opravdu na té obrazovce a co je jenom jako zvenku na tom sklíčku. Takže budeme doufat, že se mi povedlo sundat všechno špatný z čočky, abyste vy nic neviděli, a to, že já tam vidím prostě kousky prachu, asi ničemu nevadí. Nicméně, za tenhle ten měsíc tady mám 18 knížek, což vzhledem k dílce některých z nich je docela jako výkon. Jedna z nich je nedočtená a musím říct, že obzvlášť druhá část měsíce byla hodně, hodně, hodně jako průměrná, co se knížek týče. Žádný prostě pecky, nic, z čeho bych byla nějak extra nadšená. Takže jdeme rovnou na to, ať se všechno dozvíte. Takže první, co jsem přečetla, bylo Pod dohledem od Lisy Jewel. Tohle z toho, já jsem na to byla docela zvědavá, protože Lisa Jewel je velice oblíbená thrillerová autorka. A musím říct, že minimálně tohle z toho mě úplně totálně zklamalo. Protože ta knížka je úplně o ničem. Jako není to v mých očích thriller. A tohle z toho je o sousedství, kde bydlí vlastně ředitel školy se svojí manželkou a jejich synem. Ten syn je takový trošku divný a takový trošku stalker, takže je známý tím, že ze svý podkrovní ložnice prostě šmíruje dalekohledem celý okolí a fotí si věci a zapisuje si věci a já nevím co všechno. Potom se nám tam do toho sousedství přistěhuje mladá žena se svým manželem, se kterým se znáte pro pár měsíců a manžela jsou ještě kratší dobu, a ta ve chvíli, kdy uvidí toho ředitele, tak se do něj okamžitě strašně jako zakouká a nedokáže mu odolat a musí na něj pořád myslet. A potom tam máme studentku, která chodí do té jeho školy a má podezření, že se ten pan ředitel trošičku moc baví s její kamarádkou a že možná se nebaví úplně jako o domácích úkolech, a zároveň její matka je těžká schizofrenička a má různý jako bludy a tak, a ta věří, že po ní jdou lidi a že pan ředitel je jeden z těch hlavních. A v podstatě o tom to je, o těch jejich životech. A o tom, jestli pan ředitel je nebo není úchyl a jestli někomu ublížil nebo neublížil a pak se tam najde mrtvola a tak, no. Tohle to bylo hodně slabý. Hodně, hodně, hodně průměrný thriller, který mě upřímně jako ničím extra nezaujal. Tamhle se dívám na polečku svých thrillerů a jsou tam o tolik lepší věci, jakože o tolik moc lepší věci. Takže Lisa Jewel bohužel zklamala. Mám tady ještě jednu koupenou v angličtině. Takže uvidíme, až se pustím do ní, co řeknu na to a jestli Lisa Jewel dostane ještě nějakou další šanci, nebo jestli tohle to je to poslední, co od ní budu číst. Já mám pocit, že už jsem od ní četla totiž jednu věc. A vzhledem k tomu, že si ji nepamatuju a že ji tamhle nevidím, tak si myslím, že taky nebyla nějak jako extra. A že bych z ní byla úplně jako odvařená. Takže 3 hvězdičky z 5. Tak. Další, co tady mám, je The Lesbian's Guide to Catholic School od Sonory Reyes. Tohle je YA knížka a je to o holce, která vlastně chodila na svoji normální veřejnou střední školu, měla tam nejlepší kamarádku, další kamarády kolem a s tou kamarádkou trávili opravdu hodně času a často se drželi za ruce a tak. A naše hlavní hrdinka už dlouho věděla, že je lesbička a myslela si, že některé ty projevy té kamarádky znamenají, že jí má ráda. Takže jí řekla, že je lesbička a že jí miluje. A ta kamarádka se jí vysmála a ještě navíc jí vyautovala v tom kruhu těch přátel na té škole. Zároveň její mladší bráška má nějaký kázeňský problémy, neustále se pere.
Takže se rozhodnou, že ačkoliv je to drahý, protože je to soukromá škola, takže obě dvě ty děti vlastně přestoupí na katolickou školu. Což je problematický z několika důvodů. Jeden je, že oni jsou původem vlastně z Mexika a v té katolické škole jsou jenom sami běloši, takže tam trošičku jako vyčnívají. A druhá věc je, že samozřejmě naše hlavní hrdinka je lesbička a katolíci nejsou úplně jako známí svojí tolerancí k takovýmhle jako lidem a orientacím a tak. Takže naše hrdinka je samozřejmě odhodlaná, že se nikdo nesmí dozvědět po tom, jak to dopadlo posledně o téhle její orientaci. A že prostě musí se za každou cenu chovat tak, jak by se chovala prostě heteroholka, aby to nikdo nikdy nepoznal. Jenomže samozřejmě hned první den tam potká holku, která jí padne do oka a už jako má docela problémy, že po ní pořád kouká. A jestli se lidi všímají, že po ní pořád kouká. A jestli by lidi napadlo, že po ní pořád kouká, protože se jí líbí, protože jí má ráda, protože je lesbička a tak dále a tak podobně. Zároveň tam řešíme ještě nějaký problémy v té rodině. Řešíme tam vlastně problémy i s tím bratrem, který potom dokonce v jednu chvíli skončí v léčebně kvůli určitým věcem, co se tam stanou v té knížce. Takže tahle ta knížka opravdu jako zajímavý téma, a dobře zpracovaná, kolikrát jsem se u ní i zasmála. Fakt to bylo jako moc fajn čtení. Pro mě úplně asi trošičku mimo, vzhledem k té věkové kategorii, pro kterou je určená a vzhledem k té sexuální orientaci, pro kterou je primárně určená, že jo, takže jako tohle to není něco, z čeho já bych si toho hodně odnesla v dnešní době, ale dokážu si představit, že mladý člověk, který s něčím podobným bojuje, v tomhle tom najde hodně útěchy a hodně prostě poznání o sobě a tak. Takže já sama za sebe bych tomu subjektivně dala 3 hvězdičky, protože to prostě není knížka pro mě. Vzhledem k tomu, že jako jsem schopná rozeznat, že ta knížka má hodnoty i mimo jako čtenáře, který nejsem já, tak tomu dám 4 hvězdičky a jako jo, je to fajn, můžu to doporučit. Pokud vás tohle téma zajímá, tak jako vřele schutí do toho. Tak, potom tady mám první audioknížku a tahle je Remarkably Bright Creatures od Shelby Van Pelt. Tahle vyšla 100% už i česky. Vím to v podstatě jenom díky tomu, že Jana si ji chtěla koupit a pak koukala, že je strašně drahá a pak se rozhodla, že počká, až bude v nějaký akci. Ale vyšla česky. Nejsem si jistá, jestli jsou to pozoruhodně bystrá stvoření, myslím. Má to chobotnici na obálce. Protože tahle knížka je o chobotnici a je vyprávěná z pohledu chobotnice, aspoň teda částečně. My tam máme vlastně 3 úhly pohledu. Máme tam chobotnici, máme tam uklízečku v akváriu, kde ta chobotnice žije v zajetí a máme tam mladýho kluka, který nakonec bude uklízet v tom akváriu jako záskok za tuhle tu starou paní, když ona si vyvrkne kotník a není schopná dál pracovat. A pak se v podstatě ukáže, že ty jejich osudy jsou propletený i jinýma způsobama. Tahle knížka byla neskutečně zajímavá a zábavná a milá a chvílema smutná a prostě taková jako to. Ta chobotnice Marcellus se jmenuje. A vlastně každou svoji kapitolu začíná tím, že vám říká, kolik dní už je v zajetí. A rozhodně jako z toho zajetí není nadšený, protože on si pamatuje, jaký to bylo, když nebyl v zajetí. A zároveň ví, že jako chobotnice tohohle z toho typu se dožívá tolika a tolika let a tudíž ví, že se jeho čas zároveň krátí a že možnost, že by se dostal ze zajetí z akvária do volné přírody je naprosto mizivá. A tak se baví tím, že sleduje lidi a dělá různý pozorování ohledně našich zvyků. A v noci se vždycky vyplíží ze svého akvárka. A po
po souši prostě se pohybuje do dalších jiných akvárek nebo do kanceláře místního ředitele a tak dále a tak podobně. Krade různý předměty, který si potom v akvárku zahrabává do písku, aby si je schoval. No a prostě ten jeho úhled pohledu je opravdu zajímavý a takovej strašně prostě miloučkej. A pak tam samozřejmě máme ten lidský příběh, že jo, který je s tím vším jako prostě spojený s obou dvou těch pohledů a tak. Tahle knížka je prostě strašně miloučka, strašně hezká. Taková ta, jako co vás pohladí po duši a zároveň rozbrečí. No prostě je skvělá, přečtěte si ji. 4 hvězdičky z 5. Tak. No, mě zase smědí nos. Já jsem přišla zvenku a tam strašně fouká. A myslím si, že vzhledem k tomu, že teď všechno kvete, tak to foukání úplně nepomohlo tomu, že by ten pyl šel někam do háje. I když ráno pršelo, takže jako bych doufala. Či jo, nevadí. Tak, další, co tady mám, je Sníž o druhé zemi od Tammy O. Tohle je technicky za to asi YA knížka. Já si nejsem úplně 100% jistá. Nicméně je to teda sci-fi. A je to o nedávné minulosti, která je ale lehce alternativní, protože tady v tom světě jsou lidi schopní už někdy v roce 2015, kdy se to odehrává, cestovat prostě mezi hvězdně a hledat si další způsoby, další planety, které by mohly kolonizovat, že jo, a prostě jak se rozšířit do vesmíru, tak aby jsme se zachránili, než nám tady ta planeta úplně umře. A tohle z toho je vlastně o skupině 6, myslím, dětí. Oni nejsou děti, ono to vyznívá, jako že jsou děti, ale oni vlastně jsou jako, jim je potom už 20. Takže my se s nimi setkáme k jim 19, takže to nejsou děti. Nicméně prostě je to o 6 mladých lidech, kteří byli vybraní už jako děti do speciální akademie spolu se stovkama dalších. A potom procházeli dalšíma a dalšíma zkouškama, ať už intelektuálníma, ať už fyzickýma, ať už psychickýma, až dokud nevybrali těch posledních 6, kteří se budou účastnit tohohle z toho letu, který má kolonizovat planetu velice podobnou zemi, která by měla být pro nás obyvatelná. Takže jich 6 spolu se 6 dospělýma lidma poletí 23 let na prostě temným vesmírem na planetu, kde časem snad jako budou moc žít a pak tam přiletí další lidi a tak. Nicméně samozřejmě to znamená, že se musí rozloučit úplně se vším, co znají, se svýma lidma, se svým životem, s modrou oblohou, se stromama a prostě se vším, aby mohli vlastně se tohle z toho všeho zúčastnit. A my sledujeme vlastně začátek nejdřív toho všeho, jak to jako vzniklo, velice stručně, potom vlastně konec těch jejich let na té akademii a přípravy na to vzlítnutí a potom pár měsíců vlastně z toho letu tím vesmírem. Tahle knížka nebyla to, co jsem jako doufala, že bude. Ona se hodně zaměřuje na pocity těch lidí z toho, co dělají, z toho, že opustí zemi, z toho, že jsou prostě pořád jenom v potmě a že jsou tady v té malé skupince, z toho, že jsou vlastně dost jako v nebezpečí, protože vesmír je zatraceně nebezpečný a nikdo vám úplně jako nepomůže. A tak dále a tak podobně. A mě ty jejich city zase tolik nezajímaly, mě spíš zajímalo to jako fungování na té vesmírné lodi a chtěla jsem vidět, jak doletí na tu planetu a prostě co se tam bude dít a jaký to tam bude. A o tom ta věc vlastně jako vůbec není. Takže jako rozhodně je to zajímavá věc, myšlenka, knížka, ale že bych ji nějak extra doporučovala, to se říct nedá, protože pro mě osobně byla jako v podstatě dost nudná. A jak říkám, já mám pořád pocit, že prostě těch 6 vybraných jsou děti, ale ono je jim fakt jako potom 20 na ty během těch prvních měsíců toho letu. Ale čtou se mnohem mladší, což nevím, jestli byl úplně jako záměr. A nicméně to dostalo 3 hvězdičky z 5. Tak,
potom tady máme recenzáky od hostů, takže první, do kterého jsem se pustila, bylo Žirafy mají velikánské srdce od Sophie Schonfroh a Amandy Schonfroh. Tohle je knížka pro děti. Tady píšou 9+. A je naprosto boží. Já jsem si ji vzala s tím, že já si ji samozřejmě ráda přečtu, protože podívejte se, jak je krásná. Ale zároveň, že ji potom vlastně posunu dál svojí neteřince, který je 9 teďkon, a že si ji bude moct přečíst a budeme to potom moct probírat spolu. A myslím si, že jsem vybrala opravdu jako velice dobře. Vám schválně ukážu nějaký ty ilustrace, co tady jsou uvnitř. A tohle je vlastně o malý holce, která se skamarádí s malým klukem a zažijou spolu dobrodružství. Jde tam vlastně o to, že otec té malý holky si našel novou přítelkyni, protože jejich matka s nima není, ona si vlastně matku snad ani nepamatuje. Ne, vůbec ji nepamatuje. A ona má pocit, že ta přítelkyně je ledová královna a že jejímu otci zmrazí srdce. Že vlastně od té doby, co si otec tu přítelkyni našel, tak s ní netráví tolik času a prostě je takovej chladnější, nezajímá se tolik o svoji dcerunku a tak dále a tak podobně. Takže ona čím dál víc času tráví se svým lehce šíleným dědou a s tímhle s tím novým kamarádem, se kterým se seznámila. A potom se vlastně rozhodnou vydat na výpravu, aby v podstatě našli tu maminku, aby ona rozehřála tatínkovo srdce. Prostě je to roztomilý. A zároveň ten kluk, ten kamarád, je takový trošičku jako expert na všelijaký fakta o zvířatech, takže jsou tam různě prostě v průběhu toho textu vždycky zmiňovaný takový zajímavosti. Včetně toho, že třeba žirafy nemají hlasivky. A já si z nich moc nepamatuju, ale ve chvíli, kdy jsem je četla, tak byly zajímavý. Je to nádherně udělaná knížka, ten příběh mě osobně moc bavil. Myslím si, že malý dítě bude bavit ještě o něco víc. Takže na tuhle se opravdu těším, až jí Klárce dám, aby jsme si o ní potom mohli popovídat a aby jsme prostě probrali, jak se jí to líbilo nebo nelíbilo. Písmenka to má opravdu velký, má to dost ilustrací, ale jsou tam i docela jako chutný kusy textu, takže opravdu je to spíš pro trošičku starší děti, prvňáčkovi bych to asi úplně nedávala. Tohle bylo super, za mě 4 hvězdičky z 5, i když to absolutně není pro mě, ale mě to fakt bavilo. Tak, další knížka je taky recenzák od hostu a je to U severní zdi od Petry Klabouchové. Tohle je knížka, která se odehrává ve dvou časových rovinách. Máme tam současnost, kde máme dvě hlavní postavy. Máme tam muže s dírou v srdci a ošetřovatelku umírajících. Ano. A my je vlastně sledujeme ošetřovatelku umírajících, jak pracuje v domově důchodců s opravdu jako hodně, hodně, hodně starými lidmi, kteří prostě už nemají absolutně jako žádnou budoucnost. A konkrétně nás tam zajímá jedna pacientka, kolem který se poslední dobou začaly dít takový zvláštní věci, které se dost špatně vysvětlujou a místní velice věřící sestřička to nazývá prostě prací ďábla a tak. My se potom samozřejmě dozvíme, jak to ve skutečnosti je. Není na tom nic nadpřirozenýho, ale chvíli to tak jako vypadá. Já vám prozrazuju, že to není nic nadpřirozenýho, protože ono je to napsané i v anotaci a trošičku to vyznívá, jakože to znevažuje tuhle tu knížku, což bych nerada, takže vám to rovnou řeknu. O nic nepřijdete, když vám to řeknu, protože stejně nevíte, o co tam sakra jde. A muž dírou v srdci, toho sledujeme, jak vraždí lidi. Ale on vraždí lidi, kteří si to zasloužili, protože pokaždý, když někoho zabije, tak my se dozvíme informace z jeho složky, kterou na tyhle lidi má, a zjišťujeme, že to byli různý lidi, kteří se za kolikátých 50. let
Je tady někde ten rok zmíněný? Protože by sakra měl. Jo. 1956. Takže jsou to lidi, kteří v 50. letech za komunistů, za režimu dělali opravdu, opravdu špatné věci. Tudíž si zasloužejí to, co on jim potom udělá. A my se vlastně postupně vždycky s každým tím případem přenášíme do minulosti, přenášíme se do té doby a vidíme ty věci. Je to zaměřený hlavně na osudy žen, které byly zavřeny jako politický vězenkyně a co jim prostě v tom vězení dělali a co s nima bylo, i když je potom pustili z vězení a prostě všechny ty jejich osudy, které jsou poskládané ze skutečných příběhů a z výpovědí. Já už se brečím. Takže o tom přestaneme mluvit. Prostě tahle knížka se týká části minulosti, o které já jsem toho moc nevěděla. Asi možná po tom, co jsem jí dočetla, bych byla radši, kdybych pořád nic nevěděla, ale prostě samozřejmě je dobrý vědět věci, že jo? Tahle knížka je děsně důležitá, je fakt důležitý si ji přečíst. Je prostě plná informací, které vám otevřou oči ohledně nějakých věcí, o kterých se u nás úplně moc jako nemluví. Ačkoliv jsme se o té době učili ve škole, tak tohle z toho mi rozhodně nikdo nikdy neřekl. A to jsem pro boha živýho jako měla dějepis na základce, na střední i na vejšce a dělala jsem z nich státnice a stejně jsem z tohohle toho věděla úplný prd. Takže je to opravdu jako součást našich dějin, která není úplně jako probíraná nějak často a je naprosto skvěle napsaná, opravdu ty osudy vás zasáhnou. Budete se z toho hodně dlouho zpamatovávat, jak vidíte, já jsem se pořád ještě z toho nespamatovala, když si vzpomenu na to všechno, co v té knížce je. A zároveň jako se bojím vám ji doporučit, protože ta knížka je strašná. Ona je skvěle napsaná, je úžasná a zároveň je strašná. Ty věci, co tam jsou, vám prostě... Řekla bych, nedají spát, nevím, každý to může snášet jinak, ale prostě je to fakt jako hodně nehezký, to, co se tam děje. Takže tak, úžasná knížka, já jsem jí dala samozřejmě 5 hvězdiček z 5 a asi by si ji měl každý přečíst, ale zároveň, pokud máte slabší žaludek na smutný prostě osudy lidí a tak, tak asi tohle nebude úplně pro vás. No nic, nebudeme to dál probírat. Úžasná knížka, podívejte se po ní a zkuste zvážit, jestli je to něco pro vás. 5 hvězdiček z 5. Jako, wow. Tak, poslední recenzák, to už bude trošičku lehčí téma. No, lehčí. No, jak se to vezme? Je to Učedník od Hjorta N. Rosenfelda. Tohle je druhý díl ze série o Sebastianovi. Sebastianovi Bergmanovi, policejním psychologovi. A tahle je teda mnohem silnější, než byl první díl. Je to opět samostatný příběh, který, nebo případ, který se tady celý vyřeší, ale osudy těch našich hlavních hrdinů na sebe navazujou, takže je potřeba tuhle sérii číst opravdu po pořádku. Tohle je konkrétně o vraždách, který opravdu do každého detailu napodobujou vraždy sériového vraha, který už ale roky sedí ve vězení a bude tam sedět ještě hodně dlouho, dokud neumře. Takže není možný, aby to byl znova ten samý vrah, tím pádem to bude Učedník. Ano, správně. Je to nějaký napodobitel, ale protože ví o věcech, který by opravdu neměl vědět, tak naši policisti musí nejdřív zjistit, jak je sakra možný, že dokáže ty vraždy napodobit do každého detailu a jak je možný, že vrah, který je zavřený ve vězení, nemá žádný spojení s vnějším světem a veškerá jeho komunikace je hlídaná, dokáže předávat informace ohledně toho, koho má ten člověk zavraždit
a jakým způsobem je má zavraždit, což by se jako fakt nemělo dít. Takže se tady rozjíždí vyšetřování, nejdřív máme samozřejmě náš policejní tým, který potom později přizve psychologa Sebastiana a opět Sebastian je naprostý kretén, prostě jako... Já jsem docela zvědavá, jestli v průběhu té série se jako zlepší, anebo jestli bude pořád takovej... Řekla bych ještě horší slovo než kretén, ale tohle je slušný kanál, takže se budeme držet toho slova. A prostě on je fakt hroznej, jako to je tak protivnej, sebestředný člověk, který prostě se chová úplně... Ale je velice zábavný o něm číst. A zároveň ten případ je zase spletitej, ke konci je to napínavý, prostě taková správná detektivka, která alespoň mě opravdu prostě baví pokaždý, když na něco takového narazím, takže jsem ráda, že jsem tuhle sérii teď konečně objevila, dala jsem jí šanci. Tohle z toho dostalo 4 hvězdičky z 5. Fakt jako super série, ale jak říkám, začněte prvním dílem, pokud jste ji ještě nečetli. A já moc děkuju hostu za všechny 3 ty recenzáky, protože jako nejsem si úplně jistá, jestli bych některou z těch knížek četla, kdyby nebylo téhle spolupráce. A zároveň jsem si velice jistá, že jsem velice ráda, že jsem je četla, takže moc děkuju, je to super. Tak, potom přišly Velikonoce a můj velký plán, že během Velikonoc přečtu Černočerné srdce od Roberta Galbraitha. A teď si potřebuji utřít nos, protože jak jsem málem začala brečet nad severní zdí, tak samozřejmě to má nějaký dohry, že jo? Elvísku, nech toho. Já vím, že tam leží, no tak tam hold prostě teď nemůžeš. No promiň, no. Já tě tam nebudu vysazovat. Když tam nemůžeš vyskočit sama, tak tam prostě nebudeš. Přímo za váma je knihovna a naše kočky se naučily na ní skákat, protože je vedle Tomova stolu a mají to tam prostě blíž. A Dino buď leží vyloženě nahoře, anebo leží na té platformě, ze který tam skákají. A oni tam pak nemůžou, ty ostatní. A teďko je Elvíra naštvaná. A Elvíra, když je naštvaná a něco chce, tak to dává najevo tím, že na tu věc bude škrábat, dokud neuděláte to, co po vás chce. Takže to byly ty zvuky, co jste slyšeli, a to byl ten rozhovor. A mohla bys jako neskákat z toho okna ven? Děkuju. A takže... Uvidíme. Možná na vás sletí za chvíli kočka, protože se tam pokusí vyskočit i tak, ale no. Nicméně. Černočerné srdce od Roberta Galbraitha. Tahle ta naprosto obrovitánská příšerná bichle je naprosto skvělá detektivka. Je to kolikátý? 6. díl už ze série od Kormoránu Strajkovi. Myslím si, že asi všichni víme, jako zhruba o co jde. Tady ten případ se... Teď nemůžu telefonovat. Ne. Tady ten případ se týká dvou tvůrců kresleného seriálu, který začali nejdřív produkovat vlastně na YouTube sami prostě své pomocí a potom postupně o něj začalo být trošičku jako větší zájem a koupil ho Netflix. Takže je to velice proslavený seriál, velice milovaný svými fanoušky. Zároveň k tomu seriálu vznikla nezávisle fanouškovsky počítačová hra, která teďkon způsobuje trošičku problémy, protože celý ten... Mohla bys se jako uklidnit. Celý ten případ, který Kormorán začne řešit, začíná tím, že mu do kanceláře přijde jedna z tvůrců toho seriálu, ta, kterou fanoušci naprosto nenávidějí. A nenávidějí ji, protože jeden z tvůrců té počítačové hry proti ní prostě vyloženě vede jako válku na těch jako internetech a sociálních sítích a tak. A včetně jako uvnitř toho fandomu v té hře, kterou on vytvořil, takže tam má jako volný působiště, že jo. A je to trošičku jako problém, protože se nedá najít, kdo to sakra je, a jí dělá ze života vyloženě peklo. Takže ona přijde prostě prosit o pomoc, aby se ho pokusili dohledat a vyhledat a zjistit, kdo to sakra je, aby proti němu mohla nějak právně zasáhnout.
A krátce potom ona je nalezená mrtvá a její spolutvůrce je nalezený velice těžce zraněný. A rozjíždí se tím pádem vyšetřování vraždy, pokusu o vraždu a naše milovaná detektivní agentura je samozřejmě v centru dění. Bum, v okno. Já asi budu se dát pauzu, budu se to tady pozavírat, protože zase už fučí takým způsobem, že to bude bouchat teď pořád. A zároveň budu muset zavolat Miláčkovi zpátky, protože to byl můj drahý. A předpokládám, že volá, aby se mě zeptal, co chci k večeři. Takže by bylo dobrý, kdyby se mi dovolal, že jo. Takže Černočerné srdce dostalo 4 hvězdičky z 5. Je to opravdu velice, velice dobře napsaný. Jediný co, tak opět tam pořád do kolečka omíláme, že Kormorán má protézu, že ho protéza zlobí, že ho bolí pahýl, že ho má odlečený, že nemůže chodit tolik, že musí teď kulhat, že ho zase ta protéza bolí, že zase si tam musí dát led, že zase si natáhnul sval. Furt sakra do kolečka. Jako já chápu, že ta paní je vyloženě na to nějak vysazená, já nevím, jestli to je nějaká její úchylka, nebo jako o co jí sakra jde. Ta paní, myslím, Roberta Galbraitha. Ale jako tohle je fakt přehnaný. Prvních asi 200 stránek to tam vůbec nebylo, tam byla asi jedna zmínka a já už jsem se radovala, že toho konečně nechala, že prostě si dala pokoj, že pochopila, že to není nutný pořád opakovat. Ne, pak už to tam zase bylo pořád a pořád do kolečka. Nehledě na to, že kecá kraviny. A což je další věc, která mě jako odradila od toho, abych tomu dala plných 5 hvězdiček, protože já jsem chodila s člověkem, který má amputovanou nohu, má ji teda amputovanou nad kolenem, Kormorán má amputaci pod kolenem, takže mnohem míň závažnou. A zároveň sleduju asi 2 různý lidi online, kteří mluví o svých amputacích a o každodenním životě s amputovanou končetinou a tak. Takže jako v tomhle tom tématu mám docela přehled a to hlavně kvůli té osobní zkušenosti, že jo, s člověkem, se kterým jsem měsíce prostě chodila a jako dost jako jsem se o tom dozvěděla. Takže já vím, jak to funguje. Díky těm lidem, co teď sleduju, vím, jak to v moderní době funguje s novejma možnostma a technologiema a tak. A ona tam kecá prostě úplný kraviny. Za prvý, jako opravdu není možný, aby Kormorán měl u každého případu neustále problém se zadní cenou pokožkou a prostě s natrženým svalem a tak, protože jako kdyby se mu tohle opravdu dělo, tak mu ty doktoři prostě nedovolí pokračovat v tom, jak má tu protézu udělanou. Prostě jako samozřejmě nemůžou ho přivázat k posteli, že jo? Ale jako chápete, že když by měl neustále takovýhle závažný problémy, který mu potom znevažňují i chodit, takže by to asi nebylo úplně jako OK s jeho lékaři. A další věc je, že on přímo v téhle knížce má přítelkyni a jednu chvíli tam dělají věci s tou přítelkyní v posteli. On má tu protézu na sobě, což by rozhodně neměl. A nejenom, že ji má na sobě, ale když potom se svalí do té postele, že jako jdou spát a ona mu usne v náručí a on ji nechce budit, tak si tu protézu nechá na sobě celou noc, aby ji jako nerušil, což by prostě neudělal. Jako opravdu ne. Já nevím, pokud s tím prostě člověk nemá vůbec žádnou zkušenost, jestli si to dokáže představit, ale prostě on má na té noze přidělaný kus plastu. S chodidlem, který absolutně necítí. Opravdu by s tím nedělal věci v posteli se svojí přítelkyní a opravdu by si to nenechal celou noc na sobě, pokud by vyloženě nebyl, já nevím, svázaný a nemohl si fyzicky tu věc prostě sundat. Nehledě na to, že potom, když se druhý den probudí, tak má samozřejmě problémy z toho, že to měl celou noc na sobě a má tam zanícenou kůži a má tam nějakou vyrážku a já nevím co všechno, protože se pod tím strašně spotil. Ne, nespotil, protože tam měl ten ochranný rukáv. Takže tomu prostě nevěřím. A poslední věc, která mě úplně vytočila ohledně jeho protézy, byla, že on tam v jednu chvíli někomu dává pěstí. A ona tam vyloženě řekne, nevím, jestli to je prostě špatný překlad, nebo jestli to takhle debilně napsala. Nicméně ona tam vyloženě říká, že se mu ta noha na té protéze protočila.
Ne, ne, opravdu jsem mu neprotočila, protože ta protéza je udělána tak, aby seděla přesně tím jedním způsobem na té noze. Ta noha se v té protéze ani nehne, takže není možný, ať by zabral jakkoliv, aby se mu ta noha v té protéze protočila. Ta noha i s tou protézou se mu mohla protočit, mohla mu podklouznout nebo něco, ale rozhodně se mu ta noha v té protéze neprotočila. Ta ženská neví, o čem mluví a stejně o tom bude furt mlít. Chápete, že mě to rozčiluje? Jo? A já už o tom nebudu dál mluvit. Další věc je, že tahle knížka rozhodně nemusela být 1200 stránek dlouhá, protože zase tam máme milion věcí kolem, včetně osobních vztahů, včetně dalších případů, který řešej, který jsou tam opravdu jako popisovaný a vy víte naprosto přesně všechny další vyšetřování, které probíhají zároveň s tímhle s tím v té detektivní agentuře. A já si nemyslím, že je potřeba vědět tak detailně, aby ta knížka potom musela mít 1139 stránek. Jinak je to skvělý, je to úžasný. Fakt skvěle se to čte, prolítla jsem tím za 3 dny, což vzhledem k té dílce je opravdu co říct. Ale za prvý, ať laskavě přestane s tou protézou. A za druhý, ať ty knížky přestane neustále zbytečně natahovat informacemi, které s tím případem nemají nic společného a tomu celému příběhu prostě nic dalšího nepřinášejí. Jako ještě ty osobní vztahy těch hrdinů, pochopím nějaký vývoj, že jo, a tak. Ale proč musíme vědět o prostě Uchylovi a Chmatákovi a já nevím všech dalších prostě jako tajných jménech jejich klientů? Jako, proč? No nic. Opravdu velice povedený. 4 hvězdičky z 5. Já teďkon dám pauzu, zavolám, zavřu a za vteřinku jsem zpátky. Tak, jsem zpátky, všechno je pozavíraný. Miláček se chtěl zeptat ohledně mojí večeře. A jako chápete to, že i když tady není, tak dokáže rušit moje video? Jako jak si to dokázal takhle přesně načasovat? Jsem se radovala, že jednou natáčím po práci, takže tady nehrozí to, že by mi do toho pípal nějaký prostě pracovní messenger. A zároveň, když tady drahý není, takže mi do toho nebude tady nikdo prostě klapat a krafat a já nevím co všechno. A stejně tady ty prostě vyrušení jsou. No nic, jdeme pokračovat. Tak, další, co jsem přečetla, je Všechno zlé je k něčemu dobré od Catherine Center. Tohle je knížka, která rozhodně není pro mě. Je to od autorky, kterou mám moc ráda. Četla jsem a poslouchala jsem od ní mnoho věcí. Některý se mi líbily víc, některý se mi líbily míň. Většina se mi líbila opravdu hodně. A tudíž jsem si tohle koupila, aniž bych si přečetla, o čem to je. Protože jsem byla zvědavá na poslední věc, kterou jsem ještě od Catherine Center nečetla, která vyšla v češtině. A měla jsem si přečíst, o čem to je. Protože tohle je knížka o ženě, která je v pokročilém stádiu těhotenství a potom v podstatě jako den před porodem jí opustí její přítel, který ho už od začátku víme, že je prostě totální idiot a že s ní nemá bejt. Ale ona to nevidí, takže on se na ní potom vykašle, ona začne rodit, porodí. A my v průběhu téhle knížky sledujeme, jak se pere s tím, že je svobodná matka, s novorozenětem, že jo, a tak. A zároveň, jak navazuje nový krásný vztah se svým děsně sexy sousedem. A to opravdu není knížka pro mě. Ty nástrahy mateřství, pardon, ale fuj. Jsou tam opravdu detaily, které nepotřebuju vědět a představovat si a tak. A zároveň samozřejmě to, že má přítele kreténa a děsněná pomocního souseda, ze kterého se vyklube potom láska jejího života, to je tak ohraný, že to by mě opravdu neoklouzlo a nikdy by tam to mateřství nebylo. Takže tohle je to velice, velice průměrná knížka za mě. Hádám, že pro někoho, kdo třeba jako měl nedávno mimino, to asi bude zajímavý možná, pro mě opravdu ne, 3 hvězdičky z 5. Za sebe tohle doporučit nemůžu. Tak, potom tady máme něco, na co jsem se těšila a zklamalo mě to. Teď už jsme v té části, která je velice, velice průměrná. Za zamčenými dveřmi od Fridy McFadden. Já jsem od Fridy četla Pomocnici a potom poslouchala už asi 2 nebo 3 další věci jako audioknížky
A zatím se z ní byla víceméně jako nadšená, velice spokojená s tím, jak píše. Takže tohle to bylo něco, na co jsem se těšila, když jsem viděla, že to vyjde, tak jsem si to předobjednala a teď jsem se konečně dostala k tomu si to přečíst. A je to nuda. Musím říct, že tohle to je opravdu nuda. Je to o ženě, jejíž otec byl velice známý sériový vrah, který je teď zavřený ve vězení. A ona si změnila jméno a je z ní doktorka, chirurg dokonce. A prostě má svoji praxi spolu se svým kolegou a prostě je děsně jako úspěšná. A ačkoliv teda její život stojí dost za prd, protože vlastně nemá žádný kamarády, nemá žádnýho chlapa, odmítá mít kočku, co jí chodí prostě k zadním dveřím pro jídlo a tak. Tak jako ona je se svým životem docela spokojená, prostě soustředí se na svoji kariéru. A jako všechno je fajn, že jo. Až na to, že potom se objeví mrtvola, zabitá přesně tím způsobem, jakým vraždil její otec. A ta mrtvola byla její pacientka. Takže policie si to hned dá dohromady a ona je okamžitě podezřelá, protože samozřejmě, že vraží stejně jako její otec, který mimochodem byl zavřený, když jí bylo nějakých 11. Takže my potom sledujeme, jak ona je čím dál spanikařenější, protože pak se ukáže další mrtvola, která byla opět její pacientka, to už přece nemůže být náhoda, a tak dále a tak podobně. A ona se nějakým způsobem snaží přijít na to, kdo to sakra dělá a o co tam teda jde a co s tím má společného její otec, který jí neustále posílá dopisy a žádá jí, aby za ním přijela na návštěvu, protože od té doby, co ho zatkli, tak ona tam nebyla. Tohle je za prvý nuda, za druhý naprosto nesmyslný. Ta hrdinka se chová jako vyloženě v jednu chvíli. A mírnej spoiler. V jednu chvíli ona v kufru svého auta najde useknutou lidskou ruku a ten vrah podle jejího otce usekává svým obětím ruce. A to už to není první věc, co se jí stala, která by jí měla nějakým způsobem spojit s těma zločinama, který ona neustále nám jako čtenářům tvrdí, že nedělá. Elvíro, dobrý, prosím tě, zahrabala jsi to. Jsi šikulka. Ano, dobrý. Takže tohle není první věc, která se stala. Je to už několikátá věc, která se stala. A ona, místo aby zavolala toho policajta a řekla mu, hele, zcela očividně se to na mě někdo snaží hodit, podívejte se, tady máte prvotřídní důkaz, tak šla tu ruku vyhodila do popelnice. Protože to je normální chování normálního člověka, že jo. Takže opravdu jako její chování mi nedávalo smysl a celý ten příběh mi tím pádem nedával smysl. A to, že tam na konci jako bylo v posledních prostě asi třech větách, jakože wow, to už tu knížku nemohlo zachránit. Takže bohužel tahle je opravdu hodně slabá. A pokud jste četli Pomocnici a chystáte se na tuhle stu, tak mějte zatraceně nižší očekávání než od Pomocnice. Takže 3 hvězdičky z 5. Bohužel. Tak, potom jsem si vzala Než tě nechám jít od Kennedy Ryan. Tohle byla v podstatě naprosto náhodná koupě, o který jsem do té doby vůbec nic neslyšela. A zaujala mě ta obálka v knihkupectví, takže jsem si říkala, OK, proč ne, koupím si ji. Takže jsem si ji koupila, mělo to vysoké hodnocení a říkala jsem si, to bude super, protože tohle je o manželském páru, který se rozved a dál spolu jako jsou ve velice blízkém kontaktu, protože nejenom, že spolu mají 2 děti, ale zároveň spolu vedou restauraci. A ani jeden samozřejmě nechce toho druhého z té restaurace vykopnout, takže prostě to musí dál nějakým způsobem prostě zvládat spolu. A my, když se s nima setkáváme, tak vlastně nevíme, jaký byl důvod jejich rozvodu. Víme, že ona si prošla nějakým hodně temným obdobím. A víme, že on teďkon začal po 2 letech od toho rozvodu randit poprvé
a rovnou s kuchařkou z té restaurace, protože samozřejmě. Takže ona to velice těžce snáší a my sledujeme, jak to těžce snáší, a čkoliv ona byla vlastně ten důvod toho rozvodu, ona o něj požádala. A tak nějak prostě sledujeme jejich každodenní životy s touhle s tou situací a potom, jak ona se pokouší randit, a postupně zjišťujeme, co byl důvod toho rozvodu. Důvod toho rozvodu byl, že ona, oni už předtím zažili ztrátu vlastně jeho tetičky nebo nějakého takového příbuzného, který ho ale vychoval, a jejíž recepty oni vlastně používali ze začátku v té restauraci, takže ona byla celá ta inspirace pro to všechno. A ona zemřela, ale nějak se přesto snažili přenést, žít dál. Naše hlavní hrdinka byla v té době v pokročilém stádiu těhotenství a potom špatně upadla, a než byla schopná zavolat si pomoc a než ji dovezli do nemocnice, tak to dítě v ní umřelo. Takže ona potom musela porodit to mrtvé dítě, který už bylo skoro prostě hotový mimino. A ona se po těchto z těch událostech naprosto zhroutila, propadla se do těžkých depresí, nebyla schopná fungovat a nakonec to vyústilo v to, že se prostě rozvedla se svým manželem, který ho samozřejmě děsně milovala, a nám je tam celou dobu předhazovaný, že oni jsou prostě osudová láska a že patří k sobě. Ale prostě přes tyhle těžkosti se nedokázali přenést, protože ona úplně vlastně zastavila, přestala všechno dělat a jenom prostě se topila v tom smutku, zatímco on vypadal, že vůbec netruchlí a neustále pokračoval prostě v činnosti, nezastavoval se, prostě furt jel dál. A ani jeden toho druhého samozřejmě nechápali v tom, jakým způsobem truchlí, a tím pádem to potom vedlo k hádkám a ty potom vedly k tomu rozvodu. Takže to je ten důvod. A já jsem doufala, že tady budeme nějakým způsobem, protože tohle je přesně ta knížka na ty citečky, že jo? Takže tady budeme nějakým způsobem rozebírat všechny tyhle ty jako těžké emoce a jak se z toho prostě dostali a tak. A my tady rozebíráme, wow, ona je tak sexy, já jí strašně moc chci, škoda, že se se mnou rozvedla a už jí nemůžu mít. Wow, on je tak sexy a teď je ještě navíc novou ženskou, já ho tak strašně chci, škoda, že ho nemůžu mít, protože jsem se s ním rozvedla. Wow, já jí musím mít, on je tak strašně sexy. Wow, pane bože, on je tak strašně sexy, teď jak vešel do místnosti úplně jako normální člověk, já ho musím okamžitě mít, nemůžu tomu odolat. Celá ta knížka je jenom o tomhle tom. Máme tam občas trošku nějaký jako maličko informace ohledně jejich pocitů, kromě toho, jak jsou nadržený, a nějakého jejich zpracovávání toho všeho, ale v podstatě je to celý o tom, jak spolu chtějí souložit. Pořád ještě po 2 letech od rozvodu. A hádejte, jak to potom dopadne. Tohle to opravdu, já jsem od té knížky čekala mnohem větší hloubku a opravdu jsem jí nedostala. Dostala jsem prostě, já s ním chci souložit, já s ní chci souložit, tak spolu budeme souložit. Ačkoliv jsme rozvedení a neměli bychom spolu souložit. Jako prostě to byla celá ta knížka. Doslova celá, já jsem z toho byla tak naštvaná, protože prostě jsem doufala, že se tam jako něco dozvím smutného a prostě nějaký prožívání toho. Ne, ne, ne. Jsou strašně sexy a musí spolu bejt. Bože můj. Jediný, co na té knížce bylo aspoň trošku dobrý, je, že tam opravdu vyzdvihujou přínos terapie pro to, aby ona se z té situace dostala a potom, aby on se vyrovnal se svýma pocitama, který do té doby nespracoval, a zároveň, aby jejich děti měly nějakou pomoc a někoho, s kým si můžou o těchto věcech promluvit mimo svoji rodinu. Takže jako to na tom bylo dobrý, ale jinak jako ne, no. Nevím, proč jsou z toho lidi tak nadšený, protože opravdu to je jenom o jejich nadrženosti a to není to, co jsem od té knížky čekala. Takže 3 hvězdičky z 5. Totální prostě propadák pro mě. Tak. Potom další audioknížka. The Measure od Nikki Erlich. Tohle je knížka o světě, kde jednoho dne každý, komu je nad 20 let, myslím, možná nad 22, něco takového. Každý člověk tohle z toho věku dostane krabičku,
a v té krabičce je šňůrka a ta šňůrka zobrazuje dílku jeho života, kolik mu vlastně jako ještě zbývá. A postupně se lidi naučí vypočítat konkrétně, co to teda znamená, nejdřív v nějakých jako 5 letkách a potom čím dál prostě detailnějš, až v podstatě víte docela přesně, kdy asi jako umřete, ale nevíte, jak umřete, nevíte, proč umřete, prostě víte, že umřete tehdy a tehdy. A celá tahle knížka je o tom, jaký to má dopad na společnost. Oni v anotaci píšou, že to je o osudech 8 lidí. Upřímně, částečně to může být mnou, protože jsem tu knížku poslouchala napříč 3 týdnama, protože jsem zároveň zaučovala člověka a neměla jsem na to ten čas, abych se tomu plně věnovala. Ale zároveň, pokaždý, když jsem to poslouchala, tak mě, ne že by mi ty příběhy splývaly dohromady, spíš mi nepřišlo, že se vracíme k těm samým lidem. Přišlo mi to jako různý střípky prostě z té společnosti. A absolutně jsem nerozeznávala, že by ty příběhy na sebe nějak jako navazovaly a že bychom se vraceli prostě k těm samým. Což asi není úplně dobrý. Ale jak říkám, může to být jenom mojí nepozorností, protože prostě jsem to poslouchala tak jako divně. Nicméně, se napiju, jo? To bude lepší. Lepší. Nicméně, jako je to zajímavá myšlenka, je to zajímavý pohled na tu společnost, když prostě potom vlastně se zavádějí pravidla, jakože krátkošňůrkaři nesmí vstupovat do politiky, protože co bychom dělali, kdyby nám prezident umřel prostě po roce, že jo, svýho mandátu a prostě krátkošňůrkaři mají výhodu nebo nevýhodu, když jdou do války, protože to znamená, že brzo umřou, takže jako je dobrý je tam poslat, anebo bychom od toho měli se snažit uchránit a tím pádem je poslat pryč. A tak dále a tak podobně. Prostě různý jako dopady toho a to, jak na celou společnost, tak na jednotlivý vztahy lidí a tak dále. Jak říkám, je to zajímavá myšlenka, já jsem si to úplně nevychutnala, upřímně mě to vlastně ke konci absolutně nezajímalo a nebavilo. Trošku mě naštvalo, že jsme se nikdy ani nepokusili zjistit, jako odkud se ty krabičky vzaly, kdo je poslal, jak to, že se objevily všude najednou, jak ten, kdo ty krabičky vytvořil, věděl, kdy ty lidi umřou. Jako to tam vůbec, to nikdo neprobírá. To nikoho ani jako nezajímá, kde se ty krabičky vzaly a jak ty lidi ví, kdy umřou. Prostě to se vzalo jako fakt. Pak jsme se naučili teda s nima jako odhadovat líp tu dílku toho provázku a co to znamená jako v letech. A pak už jsme jenom řešili, jaký to má na ty lidi dopad. A to je všechno. Takže za mě, jak říkám, může to být prostě mojí poslouchací jako situací. Nicméně tohle mě jako absolutně nebavilo. Nezajímalo, nepřišlo mi, že by to bylo dobře jako koncipovaný. 2 hvězdičky z 5. Bohužel. Tak a budeme pokračovat v tom negativismu, protože máme první a jedinou nedočtenou knížku za tenhle měsíc a to je Palm Beach, Finland od Antiho Tuomainena. Tohle to, mě to zaujalo tou válkou, co si budeme povídat, že jo, a píšou tady, že to je mistrovské dílo finského černého humoru, takže jsem si říkala, OK, to by mohlo být fajn, a nebylo to fajn, byla to totální nuda. Tohle to je... Začíná to tím, že týpek říká jinému týpkovi, že si ho najímá, aby majitelku sousedícího pozemku s jeho hotelem v podstatě jako vystrašil natolik postupnýma prostě jako stupňujícíma se událostma, že mu bude chtít ten pozemek prodat úplně jako za nic a vypadne odsaď. A on bude moct svůj hotel rozšířit. Takže on jim říká jako třeba načůrat jí do schránky, prostě hodit jí šutr do okna, takovýhle věci a postupně prostě to jako stupňovat. No, oni začnou tím šutrem do okna. Až na to, že někoho zjevně trefí, protože se z toho okna ozve výkřik a pak veliký ticho, takže on spolu se svým kamarádem se tam jdou podívat, zjistějí, že tam někdo je, že ten někdo je pořád ještě živej a velice naštvaný, strhne se bitka taková podivná, prostě zmatená a oni toho člověka omylem zabijou. Na základě toho se potom rozjíždí vyšetřování, k
který ale řeší detektiv jako v utajení, takže on přijede do toho Palm Beach Finland, což je název toho hotelu, aby tam jako byl jako turista a přitom má vyšetřovat ten zločin. A prostě já nevím, mě to nedávalo mi to smysl, nebavilo mě, jak to bylo psaný. Asi finský humor a já nejsme úplně jako kamarádi, no. Takže nedočteno, jedna hvězdička z pěti. Což mě mrzí, protože ta knížka má strašně skvělou obálku, já bych si ji tak ráda nechala. No, potom jsem si konečně trošku spravila chuť. A to knížkou Mad Honey od Jodi Picoult a Jennifer Finley Boylan. Tohle je o ženě, která před nějakýma 12 lety utekla od svého manžela spolu se svým malým synem, protože jí ten manžel mlátil. A ona si uvědomila ve chvíli, kdy ten syn vstoupil do té hádky, aby tu matku ochránil, že pokud v tomhle tom bude vyrůstat, takže ho to poznamená a to ona nechce. Takže konečně najde tu sílu toho manžela opustit, uteče od něj, vrátí se na rodinnou farmu, kde se celou dobu vlastně dálkově, to zní divně, prostě ona tam dojížděla, aby se starala o včely, takže teď se tam vrátila naplno, rozšíří svoje včelstva, rozšíří to podnikání a prostě společně tam s tím synem žije. My se s nima potom znova setkáváme, když je synovi už 18, má skvělou přítelkyni, to podnikání je tak akorát uživý prostě, aby byly relativně jako v pohodě, všechno je fajn. A my sledujeme prostě jejich obyčejný maloměstský život. Až do toho dne, kdy ten syn najde svoji přítelkyni mrtvou u ní doma a stane se podezřelým z její vraždy. V tu chvíli naše hlavní hrdinka zavolá svého bratra, právníka kriminálního, a rozjíždí se vlastně příprava na ten soud a potom i celý ten soud vlastně je tady v tom popsaný. Takže my tady sledujeme, jak se ta matka cítí, sledujeme, co se vlastně odhaluje o tom synovi a zároveň, protože se ukazuje, že ten syn možná byl ke svojí přítelkyni násilnický, tak vlastně je to veliká zkouška pro tu matku, jestli mu může věřit, že tý přítelkyni skutečně nic neudělal. A nebo jestli bude věřit tomu, že to, jak vyrůstal a čí je syn, ho opravdu poznamenalo natolik, že je násilnický taky. To je vlastně celý to dilema téhle knížky. Co je důležitý zmínit, jako my se to oficiálně dozvíme až někdy v druhý půlce té knížky, takže teoreticky by se to dalo považovat za spoiler. Ale já vám to teda úplně otevřeně neprozradím, nicméně vzadu na té knížce píšou, že to je strašně skvělá knížka, která začne konverzace, který potřebujeme mít ohledně autenticity, identity a pohlaví. Tuhle knížku napsaly dvě autorky. Jodi Picoult, kterou už známe z mnoha jiných knížek. A Jennifer Finney Boylan, což je autorka 18 knížek a jedný a nějakých non-fikcí, včetně jejího memoáru, ve kterým popisuje, jaký to je být transgender. Chápete, co se vám snažím naznačit, že je tématem téhle knížky? Já jako to nebudu samozřejmě říkat, ale prostě mě to došlo velice, velice brzo, když jsem si přečetla tu anotaci, přečetla jsem si tu druhou autorku, kdo je, co je zač. A pak prostě, jak se ten příběh vyvíjel, tak to bylo dost jako jasný, no. A tohle téma je v tom velice dobře zpracovaný za mě, opravdu se mi to líbilo. A celý to drama, prostě to stupňující se napětí toho, že prostě vy nevíte, jestli to skutečně neudělal, třeba jí vážně zavraždil, že jo? To prostě jako se nedozvíte až do konce, dokud prostě, že jo? Takže tohle je jako opravdu, opravdu velice, velice dobrá knížka.
Jodie Picoult umí psát, ta druhá paní zjevně taky. Takže skvělá kombinace a tohle se mě fakt hodně bavilo. Myslím si, že zatím nevyšla u nás česky, ale nechytejte mě za slovo, možná už je dávno prostě vydaná a já o tom jenom nevím zase. A nicméně, co jsem k tomu ještě chtěla říct, je, že potom v doslovu autorek je od vlastně Jennifer Finney Boylan historka. Nevím, jak moc je pravdivá, nicméně ona ji tam zveřejnila, takže vám ji teď taky řeknu. Že se jednoho dne probudila a pamatovala si svůj sen, kde píše knížku s Jodie Picoult o tom, jak je kluk syn násilnického otce obviněný z vraždy svojí přítelkyně a jak se ta matka musí rozhodnout, jestli mu může věřit, že skutečně ty přítelkyni neublížil. A ona tohle z toho, že se jí zdálo, že píše knížku s Jodie Picoult, napsala na Twitter, označila tam Jodie si to přečetla a napsala jí, a o čem ta knížka byla. A pak z toho vznikla tahle knížka, což je strašně cool story. Úplně nevím, jestli tomu můžu věřit, 100%, nicméně historka je to pěkná a ještě mi to tak jako trošku víc zpříjemnilo prostě okolí téhle knížky a tak. Takže jako fakt, vřele doporučuju. Minimálně pokud dokážete číst anglicky, tak vřele doporučuju. 4 hvězdičky z 5. Tak. Poslední audioknížka, kterou jsem poslouchala tenhle měsíc, se jmenovala The Younger Wife od Sally Hepworth. Sally Hepworth napsala Hodnou sestru, Tchýni a Rodinu odvedle a ještě pár dalších věcí anglicky, které u nás zatím nevyšly. Nicméně mě ty její knížky strašně baví, takže jsem sáhla velice ráda po dalším jejím thrilleru asi zhruba, ono je to taky těžký zařadit vždycky. Tohle je rozhodně thrillerovatější než některé její věci, jiné věci, co jsem četla od ní. Nicméně, my tady máme vlastně dvě sestry, které mají postaršího otce, otec je stále ještě ženatý s jejich matkou, která ale trpí těžkou demencí. A přece jenom už je to starší pár. A otec si teďko našel novou přítelkyni a rozhodl se, že se rozvede s jejich matkou trpící demencí a že si tuhle přítelkyni vezme za ženu. Ta přítelkyně je zhruba ve věku těch dcer. Takže my tam sledujeme to jako rodinný drama toho, jak se ty dcery s tím vyrovnávají, jak se s tím vyrovnává ta matka a jestli si to vůbec uvědomuje a tak dále a tak podobně. Máme tam i pohled té mladé manželky, tak jak se ta knížka jmenuje. Ale je tam maličký zádrhel, protože když se tohle všechno rozjíždí, celá tahle situace, tak ta matka začne říkat nehezký věci o tom otci, začne naznačovat, že k ní byl jako agresivní. Ale ty sestry tomu samozřejmě nechtějí věřit, protože oni si nikdy ničeho nevšimli a přece s rodičema vyrůstali a přece by jako viděli, když by měla nějaký modřiny nebo tak. A zároveň tím, že sledujeme vlastně i pohled přímo té mladé manželky, tak vidíme určitý věci, kdy ona si není úplně 100% jistá, co se stalo, nicméně má nějaký zranění. A neví, jestli má věřit tomu, že skutečně jí tenhle ten skvělej chlap ubližuje a zároveň jí prostě gaslightuje, aby ona tomu nevěřila. A nebo jestli si to celý jenom představuje a je prostě jenom strašně nešikovná a tak podobně. Takže je to velice jako takový ten plíživý, nenápadný thriller, kdy vlastně jako se toho moc neděje, ale zároveň se děje strašně moc. A já tyhle thrillery úplně miluju. Prostě tyhle jsou úplně skvělý. No, nicméně, mě to opravdu velice, velice bavilo, dal jsem tomu 4 hvězdičky z 5 a zase vřele doporučuju, ale česky to nevyšlo, tohle to vím, protože jsem to hledala. Takže tak. A další, co jsem si přečetla, byla Dáma a tučňáci od Hazel Pryor. A tohle to musím říct, že mě zklamalo. Což mě mrzí, protože tučňáky miluju. A od Hazel Pryor už jsem četla jednu knížku a ta se mi moc líbila. Takže jsem opět měla docela jako vysoké očekávání a tohle byl takový průměr. Tohle je o starý paní, který je nějakých 86
A ona je velice, velice bohatá a na starý kolena se rozhodne, že zjistí informace o synovi, který ho dala k adopci, když byla hodně, hodně mladá. A díky tomu zjistí, že ačkoliv její syn už je dávno mrtvej, takže, protože zemřel v poměrně mladém věku, takže měl dalšího syna, takže ona má teď vlastně žijícího vnuka. Rozhodne se toho vnuka vyhledat, to setkání neproběhne úplně skvěle, vnuk zjevně úplně nedbá na hygienu, má byt v příšerném stavu a zároveň je zhulený, takže naše důstojná paní babička se rozhodne, že tohle to teda rozhodně není jako člen rodiny, který ho by chtěla, a že musí teda svoje prostě jmění dát na nějakou jinou věc, než nějakýmu prostě svýmu příbuznému. Rozhodne se, že bude podporovat tučňáky. Konkrétně záchranu tučňáků kroužkovitých nebo něco takového. A vybere si konkrétní jednu skupinu vědců, kteří žijou na Antarktidě a prostě zkoumají tam ty tučňáky a dělají prostě všelijaký záznamy a tak o jejich jako zvyklostech a tak podobně. A ona se rozhodne, že tam za nima přijede na 3 týdny, aby se s těma věcema seznámila, aby se s těma tučňákama seznámila a aby se rozhodla, jestli jí to stojí za to dát jim veškerý svoje mění. A tím to vlastně celý prostě začíná. Ona se potom rozjíždí skutečně na Antarktidu, aby tam byla nějakou dobu ve svých 86 letech, od čehož jí mimochodem ty věci hodně jako se snažili odradit a ona si stejně nedala říct. A potom sledujeme, jak to tam zvládá, jak se s těma tučňákama seznamuje a zároveň tam máme druhý úhel pohledu toho vnuka, který žije svůj život v podstatě jako docela lidský trosky a snaží se z toho nějakým způsobem vyhrabat a vidí, že jako s tou babičkou by možná nebylo úplně jako od věci se nějak víc spřátelit, protože přece jenom je fakt bohatá a fakt stará. A tak dále a tak podobně, prostě potom, že jo, se jejich osudy zase propletou a prostě vidíme tam, no. Jako tohle to bylo to fajn, ale bylo velice průhledný, kam ten příběh bude směřovat a zároveň, jako, to bylo dost vlastně potom už nuda, protože to bylo furt na jedno brdo. Svým způsobem. No prostě nejsem z toho nadšená, no musím říct, že na to, jaký to mělo úžasný ohlasy u nás a že už jsem četla od té autorky něco jiného a to se mi opravdu líbilo, tak tohle to prostě za mě docela propadák. Dostane to 3 hvězdičky z 5. A nevím, třeba to je prostě tím, že jsem od toho měla opravdu vysoké očekávání, ale bohužel za mě tohle to není taková pecka, jak se to tváří. Tak, další, co tady mám, je Pověs mi od Anne Fraser. Tohle je druhý díl ze série, která nevím, jak se jmenuje, nicméně první díl se jmenoval Najímně. A Anne Fraser jinak napsala tu sérii Nejsem mrtvá, nejsem živá, nejsem z ledu, myslím. Tohle je samostatná série, která s tou první nemá vůbec nic společného. Nicméně tohle je teda druhý díl, kde zase příběhy těch hlavních hrdinů navazují, ale máme tady nový případ, který se řeší. A tady ten případ je vlastně, začíná tím, že turisti na Apalačský stezce, myslím, na některý týhle mega stezce napříč Amerikou. A turisti prostě turistujou, šlapou, nenadšený už po to, že už šla poukolikátý kilometr a najdou kus od stezky opuštěný stany. Přijdou blíž k těm stanům, všimnou si, že v tom jednom stanu se ozývá nějaký zvuk, takže ten stan otevřou a zjistí, že ten zvuk byla asi tak miliarda much, protože v tom stanu je mrtvola. A ostatní dva stany vypadají totálně opuštěný, jsou tam všechny věci těch lidí, takže oni se rozhodnou, že zavolají nějakou pomoc. Ta dívka z toho páru turistů se rozhodne, že si to natočí a dá to na internet, protože samozřejmě. A nakonec dobře udělá, protože pak je někdo zabije. Takže ten
záznam na tom internetu, na Instagramu, je v podstatě jediný, co ty policajti mají, aby našli, kde ty stany jsou. Jestli to jsou skutečný, jestli to je skutečná mrtvola, kterou tam jako viděli, nebo jestli to je nějaký prostě, že jo, virální video, který někdo nastražil. A potom samozřejmě musí vyřešit, co se stalo s těma zbylejma turistama z těch ostatních stanů. Shodou okolností jsou to zhruba 16-letý dívky, tři. Takže tady máme pohřešované osoby, pak máme pohřešované ty dva turisty, protože ty lidi samozřejmě od policajtů neví, že je někdo zavraždil. A zároveň samozřejmě potřebuje zjistit, co se sakra stalo, proč je ta mrtvola a kdo to udělal a jestli to byl náhodný šílenec, nebo jestli šel konkrétně po téhle skupině turistů, nebo přímo po té paní a tak dále a tak podobně. Takže rozjíždí se vyšetřování, zároveň tam řešíme bolístky obou dvou těch hlavních hrdinů z minulosti. A já musím říct, že zrovna tohle se mě jako moc nebavilo, obzvlášť kvůli těm bolístkám z těch minulostí, protože prostě, pane bože, nemůžeme jednou mít nějakýho normálního detektiva, který není zkrachovalá existence, nemá nějaký trauma, neřeší prostě, nestal se policajtem, protože se mu stalo tohle v minulosti a toho dovedlo k tomu, že chce být policajt a řešit podobné věci a tak dále a tak podobně. Nemůžeme mít jednou nějakýho policajta, který prostě chce být policajt, protože se mu líbí ta uniforma, jako... Takže ano, ty osobní problémy jejich mě opravdu nebavily. To, že ona není schopná fungovat a neustále jenom maluje, mi přišlo trošku ujetý. A ten samotný případ ve výsledku vlastně byl dost nuda, protože oni toho moc jako nevyřešili a pak v podstatě úplnou náhodou to vyřešili celý najednou. Takže jako, ne. Já nejsem ráda, že musím říct o Anne Frazier něco negativního, ale tohle jsou fakt jako bylo slabší. 3 hvězdičky z 5. Jak říkám, ten závěr měsíce prostě byl jeden propadák za druhým. A to jsou prostě knížky, na které jsem se těšila, které jsem chtěla číst, které prostě jsem byla nadšená. Poslední, co tady mám. Co technicky za to pořád ještě čtu, ale zbývá mi asi 70 stránek a já jako to nechci táhnout do dalšího měsíce, takže vám o tom řeknu teďkon a řekneme si, co si o tom myslím zatím a pak případně změním názor. A je to poslední léto, kdy jsme byli kluci od Billa Riverse. Tohle je o 3 sourozencích, kteří někdy v 50. letech, 60. letech, 1968, a žijou spolu se svými rodiči na venkově v Americe a ten nejmladší z těch bratrů má starosti, protože jeho nejstarší bratr bude mít za chvíli 18. narozeniny a odvedou ho do války ve Vietnamu. Což ten nejmladší bratr samozřejmě nechce, protože se o něj bojí, nechce, aby umřel a chce prostě nějakým způsobem tomu zabránit. V tu chvíli k ním na venkov přijíždí jejich bratranec, protože ve městě, kde žije, teď není bezpečno kvůli nějakým prostě nepokojům a podpalování a střílení policajtů a tak dále. Takže on tam přijíždí vlastně, aby strávil minimálně léto s těma svýma bratrancema. A díky tomu se vlastně Jackovi, našemu hlavnímu hrdinovi, tomu nejmladšímu bráchovi, naskytne příležitost, jak vyřešit ten problém s tím bráchou. On si vezme do hlavy, že když se brácha proslaví, tak jako slavná osoba nebude prostě povolaný a nebude muset letět, jet do Vietnamu, aby tam bojoval. Protože Holič řekl, že tyhle slavní lidi dneska už prostě nemusí vůbec nic ani jít do armády. A zároveň ten bratranec Frankie, který tam přijel, napsal pár povídek a příběhů, který mu potom zveřejnili v novinách. Takže ten plán je, že musí v tom létě zažít něco naprosto úžasného, aby o tom Frankie mohl napsat, aby se to dostalo do novin, aby se jeho bratr Pete proslavil a tím pádem nemusel do Vietnamu. Což je sladký, i když trošku naivní. Nicméně, my vlastně tady s těma klukama potom prožíváme prostě jejich poslední léto, kdy byli kluci a prostě zažíváme s nima všelijaký různý klukoviny, včetně toho, kdy se hecujou jako k nebezpečným věcem a tak, že jo, včetně toho, kdy se v místní říčce prostě
koupou nahatý a přijdou tam holky z města a smějou se jim hihihihihi, protože vidí nahatý kluky a tak dále a tak podobně. Je to takový jako fakt strašně hezký, ta atmosféra toho prostě dětskýho léta. Je fakt, že tohle nejsou úplně věci, které já bych zažívala, protože já jsem byla městský dítě a do přírody mě dostali akorát násilím, takže všechny ty jejich dobrodružství jsou trošičku daleko od toho, co mě by třeba jako vyvolávalo nějakou nostalgii, ale celkově je to prostě moc hezky popsaný a zažili už tam spoustu věcí, jak říkám, ještě nejsem úplně na konci, takže nevím, jak to dopadne s tím Vietnamem, nicméně... A je to fajn, je to, jako čte se to moc hezky. Tím, že to ve mně jako nevyvolává žádný jako ultrasilný pocity, tak si myslím, že to nakonec taky skončí s třema hvězdičkama, ale možná ten závěr bude nějakým způsobem silný a dostane to 4. Na 5 to úplně nevidím. Takže asi tak. To je poslední, co tady pro vás mám. 18 knížek. Jsem zase celá úplně upovídaná. Nicméně. To otočíme, jo. Já se vás na něco zeptám. Řekněte mi, pokud jste četli Než tě nechám jít, taky jste byli tak naštvaný z toho, že je to jenom o tom, jak jsou ty dva nadržený, nebo se vám to jako líbilo? Protože ta knížka má podezřelé vysoké hodnocení na to, jak je stupidní. A pokud jste četli Dámu a tučňáky, byli jste z toho tak nadšený, jako jsou z toho všichni nadšený? Nebo spíš souhlasíte se mnou, že je to jako úplný průměr a že je ta knížka vlastně do zvoničem? A hlavně, četli jste U severní zdi? A pokud jste četli U severní zdi, jak se vám to líbilo? Pokud jste nečetli U severní zdi, budete číst U severní zdi? Protože já si myslím, že byste jako možná měli. Takže tak. To je všechno, co se těchhle z těch knížek týče. Ještě se v rychlosti podíváme na knížky, které budu číst, až teda dneska dočtu tuhle tu věc. Takže já si tady podám tenhle ten kopeček. To není kopeček, to nedává vůbec smysl, co jsem řekla. Vůbec mě neposlouchejte, to je jedno. Nicméně, jako další po téhle budu číst Matčin hrob od Lisy Regan. Tohle je třetí díl ze série o Josie Quinn. A jsem na to zvědavá, protože jsou lidi, kteří říkají, že ta série je s každým dílem lepší a pak jsou lidi, kteří říkají, že je otravný, že se všechny ty hrozný věci dějou tý jedný a tý samý osobě, protože kdyby se tohle skutečně dělo jedný a tý samý osobě, tak už se z toho dávno zbláznila. Takže nevím, nicméně uvidíme. Další, co tady mám připravený, je Domek u lesa od Mary Ellen Taylor. Já už jsem z téhle volné série, oni ty knížky spolu nemají nic společného. Nicméně prostě těchhle z těch různých domků od téhle autorky už přečetla jednu, ta se mi líbila hodně, takže jsem zvědavá, co řeknu na tu další. Potom tady máme Jedna z nás je mrtvá od Genevieve Rose. Tohle je od autorky, která napsala Perfektní manželství, což byl naprosto skvělej thriller, ze kterého jsem byla úplně nadšená a potom u nás vyšlo tohle. Ale mám pocit, že v angličtině vyšlo nejdřív tohle a potom Perfektní manželství. Takže bude tohle stejně dobrý jako Perfektní manželství, nebo to bude slabší, protože to bylo dřív napsaný a ona ještě nebyla tak vypsaná. Já doufám, že to bude stejně dobrý. Potom tady mám připravený Delfín a její nový začátek od Beth Moriové. A upřímně, proč jsem si tohle koupila? Jo, protože Beth Moriová napsala Milostný příběh jednoho života a to se mi moc líbilo. Takže jsem na tohle zvědavá a mám pocit, že Dorota tohle doporučovala nebo minimálně se vyfotila s tou knížkou. Já to beru jako doporučení. A poslední, co tady mám, jsou Dcery panství Foxcote od Evy Chase. A tohle já mám pocit, že Evu Chase jsem taky už něco četla. Ježíši Kriste, to doporučuje Lisa Jewell. To není zrovna dobrý doporučení. Ach jo, Eva Chase. Napsala ještě něco dalšího. Pro svůj styl psaní je někdy označovaná za Daphne du Maurier současnosti. Což by pro někoho mohlo něco znamenat, ale já jsem Daphne du Maurier zatím nikdy nečetla. A tady nepíšou, že by vydala ještě něco dalšího u nás, takže asi ne. A nevadí, nicméně jsem na to zvědavá. Každopádně, to je teda všechno, co jsem vám tady chtěla povědět.
Vy mi do dokumentářů napište, co si myslíte o těchto knížkách, jestli se chystáte na tyhle knížky, jak se máte, co děláte, co jste četli, co mi třeba doporučujete. Já si to vždycky ráda přečtu. Pokud je tam něco, na co vám můžu odpovědět, tak vám samozřejmě odpovím. A to už je teda všechno. Mějte se krásně. Ahoj!